A je to a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme hru, kdy se budeme chtít stát nebo napodobit NPC, takže jsem na to zvedal, protože mě to zrovna nejde. <laughs> Minulý když jsme hráli něco dost podobného, tak nějak jsem nepochopila to, že když že NPC chodí po chodníku a nebo po zebře a my jsme tak nechodili, ale to nevadí. Doufám, že dneska nám to půjde líp a spíš jako odhadneme nějak, jak bychom asi měli chodit, abychom byli teda NPC, ne, cípreme. Koukám, že akorát nám hra skončila, což je úplně skvělý. Viděla jsem, že vpravo jsme měli dva šerify, který asi teda hledají, hlídají, nebo snaží se odhalit a my musíme být inkognito v podstatě nad tím, Inkognito. abychom vlastně přežili, což jako nám nepůjde. Ale to nevadí, to se dozvíme za chvilku. Počkáme si krásných 17 sekund, kdy nám hra začne. Očividně tady si můžete i něco pořizovat. To nás asi v celku moc jako netrápí. Můžeme si tady jim teda dávat i mapy, což je zajímavý. Vážně jsme to nehráli? No, nehráli. Vím o jo. tom. Dobře, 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 dobře. I kdyby jo, tak si to stejně nepamatuju. Speciální kolo! Maria, hele. Dramatická hudba. Rush. Ne, All, all Same, same avatar. avatar. Všichni budou jeden avatar! Tím líp pro all. nás, tím líp pro nás můžeme zkusit fakt být inkognito. Hm? Uh, dobře, a já jsem hned na začátek šerif. Tak to oh. pro mě bude celkem těžký. Já jsem teda kriminal. Nik. <laughs> kriminál. kriminál. Nik. Nik. <laughs> A my asi tady budeme muset dělat i tásky. Oh, hustý. Kurň, já jsem zabil jednoho. Bohužel. Ah, který... nikdo... Jo, jsi pozor, mám... Clown? Ne, mám tři životy. Jo. Což je zajímavý. Takže jeden život mínus. Ajaj, už někdo, někoho zabili. Ty to okay. tohle jako nebylo vidět? Jako... Bez legrace, já vůbec nevím... Kdo by měl být ten správný? Ty byl tady nějaký ten šerif, který střílí, ty jsi na to, ne, to je nějaký giga nebo co. Mě tam je venda. Ha, a Očividně ty děláš taky postupně. To je cool. Já vůbec nevím, ty jste dva. Mám jednoho. Maky! Já tě zabil! Hmm. Dobrá, takže... No proč se chci koukat? Spaktejt! Uh, uh, ještě tady Nechceš někdo, co má... Ma... Typek cipnul, tady seš ty. Ne, já můžu koukat jenom na, na vás. Sakra. Což je celkem uh. jako dobrý konečně že to, se to nemůže ochcávat. To je jako oh, jo, no. Pozor, máme tady teda ještě jako tři lidi, který by jako měli uh, bejt. Ne dobrý, tak vidím, kdo, kdo je teda ten, ten týpek. týpek. Ty, co. Ty až, říct, říct. Sorry, no, já jsem si to už všimla až díl, protože ty, co vlastně jsou jako nejsou NPCčka, jsou lidi, tak vlastně svítí červeně. Vidíte to? Tady máme jednoho. Kvělý. A dál nevím. Ale teda oni teda ty vidíš, jak oni začnou něco dělat. Takže vlastně my musíme vždycky vyčkávat uh ohledně toho, že budete něco dělat. Jo. Jasný, takže fakt musíte vyčká. Máme už jenom asi jednoho hráče. Mm, ne, ne. Tři, tři jsou tři, ještě. Tři tři, jsou. Tři. Já vidím jenom jednoho, ty dva jsou někde kemplí nebo nevím. Jo, a tady máte dokonce i tabulík, kdo vám vlastně chybí. Kůl. Cool. Ještě máte teda, teda dvě s... minuty. Koukám. Te, ano, ano, to je přesně on. To by mě zajímalo, jak viděl, že to je on. No, taky by to zajímalo. Já spektovat teď nebudu, já se v tom moc nevyznám teda. Já teďka, tady není ani jeden a já ho vlastně nevidím toho, kdo ještě je teda, m, kdo není jako NPCčko. A, právě zabil někoho. Vyhráli jsme, kriminálníci vyhráli. Což jako upřímně je dobrý, nebo takhle. Vy sice jako můžete někomu radit, když s někým hrajete, ale zároveň nevíte přesně, kdo to je, což je, jako zase dobrý, že to je takový, že nevíte úplně všechno, jako že se nemůžete mstít nebo takhle, což to co si budeme hodně lidí by to třeba dělalo. Dáme si jinou mapu. Můžete tady i tradovat, uh, takže skiny si tady můžete pořizovat. Jasný, tady máte třeba daný, o, oh, zajímavý, hustý. Jako mám zatím... Ježíš Marian, nevím, Jo, dobře, nic. Nic moc, prosím tě, mám 400 těch dolarů, ale řekl bych, že nic moc. Um, do, jo, máme tady i nějaký questy, no to nás asi v celku zatím taky nezajímá, ale zatím mám z toho dobrý pocit. Pokud i vy, tak hoďte like a samozřejmě mi můžete něco napsat do komentářů a zkuste si to zahrát, protože zatím to vypadá celkem zajímavě, že, že musíte se fakt snažit a možná se mi to líbí víc, Leto, než to, co jsme už jednou podobný jako hráli. Jako jo, no, tam to byl takový prostě divný, ale. Uh, Ježíš Maria, ty jsi kriminál, nebo co seš? Uh, ne, jsem asi klasický. Je jako klasický. No, prostě, týpek, co chodí. Nejsem kriminál, co seš ty? Počkej, jak jako, že seš teda týpek, co chodí? No, všichni chodí, ne? No, ano. Jo, ale... tak sorry, jsem kriminálník, nejsem šerif. Já právě. Ty to, pa, v, to, v, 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 to vidíš vpravo, kdo je šerif? Jo, takhle. Jo, a jo, vlastně jo. Ty hustý, to vlastně vidíš, ty cool. No, já mám target, že musím jít dolů. Já jsem taky kriminálník už, no, takže konečně si aspoň já taky můžu vyzkoušet. Teďka u Piana. Jo, on mě viděl ten Tomáš! No, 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 to je hodně špatný, ty krásno. no. Vážně jsem přežila asi 10 sekund? Já teďko koukám jako Tomáš taky, ty, jo, tady mě teďko jak kdyby sledoval, no. No, no, Upřímně mám ráda, když všichni vypadají stejně a ne ty, co vypadají jako vy, protože je to dost neprakticky, když hrajete teda s friendama a vědí, jak vypadáte, tak se na vás zaměřají. To si děláš srandu. Zabltěm? Jo, jak to sakra pozná? Já jsem, pod... te, te, teď jsem nebyl jako, že bych jako nějak jako, že bych divně se hejbal, přesně jsem k tomu hezky přišel a hned jsem to udělal. Tak to by udělal NPCčko, ne? No, protože jsi to dělal, ty, ty NPCčka to nedělají. Já myslím, Ne, podle mě oni to nedělají, ty jenom choděj. A ty musíš čekat na tu správnou chvíli, než to můžeš začít dělat. Dle mého. To je trapárna. Nebo ještě jsem neviděla někoho, že by si někam stopnul a začal tam něco švrdlochat prostě s těma rukama. Švrdlochat s rukama. <laughs> To bylo první slovo, který mě napadlo. <laughs> Takže tak, tady Loptos očividně kouká na, na, na můj skin, ale bohužel já už jsem mrtvá a očividně si toho tedy asi nevšiml. Dokonce, když takhle chodím tady v tom uh, lobičku, tak my tady každý máme udělaný vlastně svůj stan. Tady už někdo má dokonce baráček, což je zajímavý, tady jsem já. Počkej, a jaký máme já tady statistiky. Baráček. Udělala jsem jeden uh, task a to je všechno. A hrála jsem 9 minut. <laughs> to je dobrý. Bože, počkej, jako a jo, ty si můžeš kupovat baráčky, WTF, tak to je divný. To co? No Dostým. ale koukám baráčky za to, že jsi v grupce. Aha, tak to je pěkně trapný jako. To za 3250 no. těch dolarů, já mám 400, tak máme první krásné takové podlaží, pak máte dvou podlažní, pak máte takový hrad. pak máte teda Vážně tam máte jako raketu a oh, strom, teda barak na stromě. Oh, na to chci šetřit, pokud bych to hrála, tak bych šetřila přesně na tohleto. To je fakt cool, ale 81 tisíc je fakt hodně. Jak Víte co? řekla, že strom. Strom. <laughs> Maráček na stromu chce každý. Jo, já bych chtěla být Bart Simpson. A samozřejmě tohle ten je teda v té grupce, anebo za 400 Robuxů budete mít drap, což si myslím, že je totálně zbytečný. E, další co věc, co si můžete tady kupovat, tak jsou gany, což celkem jsou zajímavý, hezký, neříkám. Ježíš, tohle je taky hustý, taková žraločí. E, co tady máme dál? E, asi to bude všechno. Jasný, tady máte, co je ve slavě, OK. Zajímavý, zajímavý, za mě dobrý. Rozhodně si chci dát ještě další, aspoň ne dvě hry, kvůli tomu, že chci zjistit, ohledně toho teda, jestli ty NPC dělají ty tásky, což si myslím, že ne. 100% si na to nejsem jistá, tak na 90%. Ale zároveň bych chtěla být teda i ten šerif a koukat se na ty lidi, co tam chodí a tak. Tady si dáme, dáme si další mapu, co ještě jsme neměli. Samozřejmě by bylo dobrý, kdyby jsme tam mohli mít mm, opět to, že nikdo neví, jak vypadáme, nebo že jsme všichni nějaký noob. Nějaký speciální mod, veď? No, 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 protože jako hmm, to by se mi asi líbilo více, anebo eh, na féra si měnit úplně skin, nebo být dva lidi úplně, vlastně když to takhle jsme, kdybyste byli dva lidi úplně stejný, tak pak je složitý eh, najít ten, kdo jakoby, můžete mi říct, tenhle ten je tady nějaký divný, ne? Seklej. Je, to může, že tam někdo je seklej, nevím, nevím. Tady týpek prostě strašně běhá rychle, nebo jako, jak by byl zaseklej. Vůbec nevím, ale nevidím, že je zatím žádný o nikoho. Ježiš, A to je tady týpek stíle. už zabil mě. Tentá jo, tamhle nemě, vidím, ale... jak to běhá nějaká holka, no. No, ale Já viděl třeba se něk... uh, Tomáše, že tak. Ale NPC NPCčko NPC jsem viděl, jak někdo dělal ten task. Jo, a nebyl to, nebyl to jakože ten. Já teďka dělám taky task. Já a teďka taky dělám task ho, nahoře. Ho, mám ho, mám ho, mam ho, ho. A ono se jim ukáže mít. vždycky na pár sekund, že, že to? Jo, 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 ne, za, za nějaký dvě sekundy, tak se teprve možná ukáže, nebo... Dobrý. Takhle to udělaný. Ty vole, těle, ten giga po mě střídí a neumí se trefit. Do prdele, a... už mě zabil. Asi kvůli tomu, že jsem uh, šla od toho, jenže ale já jsem tam jako nebyla jediná, kdo od toho tam šel. Mě teďka jaký zabil, vtf, nechápu proč. No proč Jak? Prosím, pokud se to hráli, nebo si to zahrajte a zkuste mi napsat do komentářů, jak poznáte, opět to chci vědět, jak poznáte to, že nejste NPCčko. Já nevím. A zvlášť, když já jsem byl tím šerifem, tak já jsem to zase vůbec nedokázal poznat. Prostě nevím, asi jsme fakt retardi v tom tom. Já nevím, asi, asi si jako nevšímáme nějaký detailů nebo nevím čeho, ale chci další hru, protože chci být taky ten, ten šerif, ale fakt by mě to zajímalo, pokud už jste to hráli a víte to. Prosím, napište mi to. Jako i předtím, já jsem si absolutně nevšimla toho, že tam ty chodili po, prostě po přechodu. Já chodila všude, oni chodili po přechodu. Tady budou určitě taky zase nějaký detail. Úplně jako extrémní, já nevím, třeba nehybou se jim ruce. <laughs> nebo něco takového. Ale... To asi ne, ale je to první, co mi napadlo. Nemám na to štěstí, jsem furt kriminální. Mendo, tak teďka už koukej pozorně, jo? Jo, jo, já jsem momentálně šerif, takže jsem mega zvědavej. Sorry, a ten tik-tak je furt? Je to můžeš to má zapocení, uvidíme, no. Takže jdeš. Ne si zemřel? Hele nevím. Fakt. Já nevím to Já vy... to. No. Tady týpek vypadá teď, že af, buď Afkuje nebo nevím, ale vypadá to, že to bude asi on. Ne, není. Hm, skvělý. Ah, bože můj, jak je to možný? Tak jdem hledat dál. <laughs> já nevím, já tady jdu teďka jako prostě tady chodí. Jo, ukáže se vám to fakt, ale vždycky my to vidíme, nevím, jak to vidí oni. Já ah, myslím si, že asi vím, kdo by to možná mohl být, možná zkusíme. <gasps> ne, není to on. Co je? Ne, ty vygo tady zase někdy střílí. Pro protože jak si udělala to, tak se najednou ta postava, postava zastavila a já, že by to byla makina a najednou si začala mluvit a zase se se rozchodila. Do prdele, kurva, trap, má co No, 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 maky se prozradila, bohužel. No, jak ty byla, tak to měl přehlídnout a jít dál do háje, chápeš, že jsem chtěla aspoň něco udělat? Oh. To, sorry, ale teďka, Celý to video je úplně bohovně, protože jsem nic nezvládla udělat. Dobře, dva otázky, wow. <laughs> tak mi může aspoň poradit. Aspoň Nebudu či ti či radit. Nabiju. Proč ne? A proč jo? Mohla bys. Ne, nevidím nikoho. Jsou tam měl se někde zalezlí. A, haha. Ha. Počkej, vtf. Tady do jedné holky jsem teďko střel a ono to ne, Ne, byli neudělalo. jste vedlo, byli jste vedlo. A vo, vy můžete i běhat. Jo, evidentně jo. Ale já tady do té holky, ona, my tady do ní střílíme a ona, ono se nic neděje, chápeš to? Uá, no. už podletěla. Konečně, a já jsem mrtvej. Já vidím, jak si tam lehnul popelem. Bože buďte trapár, na trapárna, fakt sorry. Je to složité, ale to vůbec nevadí, já bych to tady ale asi ukončila, nebudu se trápit, nebudu trápit vendu, protože mě stejně vždycky hon zaběžil a já se vlastně nezahraju. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, mě totiž ne, <laughs> ale můžete mi napsat do komentářů, jak bychom to měli asi poznat, takže tak, mějte se hezky a čus. Čus.